Já vás vítám u dalšího pokračování mé série ze hry Transport Hero 2, která se odehrává na mapě Velké Británie a my pokračujeme v tom, co jsem minule začal. Takže co já udělám? Udělám asi to, že si tady vymyslím, kam tady dám u toho Nottinghamu a Leicesteru nádraží. Případně tam rovnou postavím a pak přesto udělám teda přemostění nějaký, no, protože jinak pak tady pojedem Sheffield, no tady jsou nějaký hory, Leeds, Sheffield, Leeds, a ještě se nám plete York, takže to asi pojedu teda z téhle strany, takže tady dáme nádraží nejspíš takhle, tady teda někam sem počítám. A tady to asi objedem z druhé strany. Tady Nottingham, jasně Leicester, jasně, asi jo, asi takhle. Luton, jasně, tady musím to táhnout tak, ale to nevadí, to se pořád dá a tady pak zaustíme sem. To znamená, já zase zastavím čas, ať tady zbytečně neutíká, když přemýšlím a nic nekonám. To znamená, že teda jsem říkal Sheffield, že bychom udělali nádraží tady někde. Nottingham bude tady, Sheffield mě teď nezajímá, ale zajímá mě, jasně tady je kamenolom, zajímá mě Nottingham a Leicester. To znamená, já pojedu z téhle strany. Z téhle strany. To znamená, že Nottingham uděláme nádraží někde tadyhle asi, tak ale rovnou ho tam uděláme, já to prostě nebudu prodlužovat. Budu používat zase tyhle ty, jo. Já vím, že to je takový, jsem říkal, že mi tam ty lidičky stojí v tom nástupišti, ale konec konců kašlu na to. Kašlu na to, protože to nemá prostě smysl. Tak, typ kolejí standardní, vysokorychlostní. Já ty kole asi stejně vyměním, takže zatím tam nechám klidně standardní. Vyměním si je pak za tamty na 200 mil. A to nádrží bych teda dal někam semka asi. Protože pak se budu zase stáčet tady dolů k tomu Leicesteru. Takže nádraží dám někam sem, dám ho blízko, potřebuji ho otočit především, tak dám ho blízko, já tam nebudu dělat budovy, udělám tam jenom schody dolů, jo. Takže nástupiště tam máme, udělám to takhle. A jdem teda konfigurace a takhle ještě zkusím, jestli tady nemůžu jenom tu trať povýšit tímto způsobem, nemůžu. Nemůžu, nevadí, nedá se nic dělat, tak to takhle prostě ubourám. Postavím tady tu, nechci to ubourat celý, no vlastně můžu, zatím tam žádnou linku nemám. Tady na tu 124 mil, ono pro ten osobní vlak je to jedno, ale proč tam dávám tuhle trať? Protože tady budou tři koleje, jsem říkal, a vyprostřed bude jezdit ta expresní linka, jo. Která zde nebude stavět, ale jezdit tu bude, jo. Takže, nástupiště. Tak, super. Uděláme tady zase nějaký nadchody, prostě klasika, to, co jsem dělal už moc krát. Já jsem měl dát spíš sem, protože tady bude někde ten výstup. Takže to dělám vlastně zbytečně takto. Tam by mi stačilo bohatě jenom jedním směrem. A zrovna to jsem si vybral ten špatný. Tak. Schodiště takto. Dáme sem čekárny, protože tady nemám prostě... Nebudu tady mít tu budovu, ale... zrada, budu tady mít dobře, tak schody dáme tady, no, tak to je blbý, protože jsem to dal moc blízko. Nic, no, takže zpátky na stromy. Schody zbouráme. A schody dáme na druhou stranu. Tady dáme lavičky. Schody dáme na druhou stranu a ty opační, tak, a
schody dolů budou tady teda až. Aspoň tady budu mít místo na nějakou... na nějakou tu osobní zastávku. Silnice, tuhle a... já to udělám. Udělám to třeba takhle, takhle, klidně takhle můžu udělat spojku, protože o co jde, že jo, tak. Rovnou si sem dám tu stanici, protože oni by mi tu zastavili prostor. Že aspoň tady na ní budu mít fleka. Tak. Dobrý, takže tím máme vyřešeno nádraží v Nottinghamu. A ještě jsem tady chtěl udělat to Leicestru. Tady je to trošku složitější. Nechci ho dávat takhle blízko sebe, to by se ten vlak ani nestačil rozjet. Tady máme ještě ten Northampton, ale asi jo. Jo, ten Northampton je zase blízko. Takže prostě asi to nádraží hold prostě plácnu tady. No. Nedá se moc svítit. Asi jo, no, dobře. Takže zase stejný systém. Stejný systém, zase tam dám jenom z jednou kolejí 160 metrů. Nechci tam building, ani platform, konektor. Overpass, to je zajímavý, co mi to udělá, když tam dám ten nadchod. Jo, nějaký nadchod to tady udělá, ale dá ho to tady někam do... No tak konec konců, proč ne, že jo, když je to jedno. Musím to dát tak, aby mi to nevyšla ta trať do té křižovatky. To by nebylo dobrý rozhodně. A tady to mám stejně takhle našikmo, takže já to spíš potřebuju, tak jako ono nakonec bude možná lepší, když to ubourám tady. A dám to nástupiště sem, takhle. Tam se vejde sice jen tak, ale vejde se. A zase to stejné. Zase tady ubouráme železniční trať. Dáme tam tu rychlejší. Tři koleje. Z toho jenom dvě budou mít nástupiště. A teď tady teda potřebuju, nechci kanopy, ani zdi nechci. Chci tady King Cross nástupiště. Tak. Teď, co jste mi sem dali za ten overpass? Jo, to je tenhle, ten old. Takhle, jasně. A zase tam dáme čekárny, hezky a lavičky. Ať si lidičky nemají proč stěžovat, že tady nemají nějaký zásah. Nějaký výstup potřebuju zase, takže tady uděláme nějaký schody. A no, nedávám tam ty budovy záměrně, protože doufám, že když je tam nedám, že ty lidi nebudou stát v tom nástupišti. To je jako jediný důvod, proč to dělám. No, konec konců ty zastávky nemývaly ani žádný budovy v Anglii. Ale pak v těch větších městech samozřejmě budovy byly, jo. Tak já tady takhle napojím, tady to napojíme semka. Zase sem hned dám nádraží autobusový. Tak, dobrý. A ne horní Leicester, to je sice hezký, ale je to nádraží. A tamhle to taky pojmenují nádraží, protože je to taky vedlejší kolej. To je hezký název. Tak, nádraží. Já vlastně začínám budovat trať, kterou jsem vůbec budovat nechtěl začít, ale nevadí. Tak, 124 mil. Tady musíme udělat nějaký hezký oblouček. Nevadí, že si zajeden třeba trošku, tak to mě ani tak netrápí, ale kvůli té expresní lince tady nechci nějak moc zpomalovat. Takže 100 mil dokážu to tady pak nějak zaustit, já si myslím, že jo. Akorát tady musíme dát jiný most.
Kamenej klidně ano, ale jiný. Tak. A teď teda doufám, že to tady nějak plynule půjde. Jo, 104, 124. Tady máme malý tunel, ale neva, co se dá dělat. A můžeme pokračovat s těmi dalšími dvěmi kolemi. Tak, čím tady máme teda udělanou tuhletu trať? No a já tady můžu vesele udělat, ani nemusím udělat most, protože já když to natáhnu tady přes tu část, kde je tunel, tak už v pohodě nadjedu vlastně. Tady ještě teda můžu udělat jednu věc, automatické ukládání. Já jsem říkal, že teda můžem nahradit ten expres, když už konečně se nám začal nějakým způsobem tady rozjíždět, tady čeká 31 lidí v Londýně. Tady 62. Takže já si ho najdu. Kde pak seš, exprese? Tady je vlak. Vyjíždí, nevyjíždí. Tady akorát jede. No a my ho teda nahradíme. Kolik mám? 7 mega. No, ona ta lokomotiva samotná by asi stála hodně. Hodně, ale uvidíme. Takže parní lokomotivy. A tam chci dát samozřejmě něco rychlého. A to je logicky. Proč taky ne, když je to express, že jo? Tahle ta jede 90, ta GVR, což by mi zatím asi bohatě stačilo. Jo? Sice mám rychlejší vagóny, ale dobře, má 1500 koní, 90, 104 mega. Co, podíváme se dál, jo? Nebudu vybírat samozřejmě hned první variantu, ale je to jeden z adeptů, dejme tomu. Tohle jde 80, to nic, 81. Tohle je nákladní, to vůbec se na to neměl klikat. Tady máme Castle, ta už stojí teda, no taky je výkonnější podstatně. Což já zatím nepotřebuji, já tam nebudu mít hromadu vagónů, takže proč nějakou super výkonnou lokomotivu? Flying Scotman ne. Royal Scots jede 80, to je na Express málo poněkud. No, Princess Royal, no, ta by se mi tam moc líbila, jo. Ale zase je to zbytečně výkonné, nepotřebuju nic tak výkonného. No, tady máme teda A4. Zase, jo, zase výkonná lokomotiva. Tady máme teda úplně samozřejmě kapotovanou, takže to je prostě ta kláda, pardon, třída Coronation, která by se tam hodila úplně perfektně, mám ji postavenou na tom, v tom depu. Ale cena 8 milionů 600 tisíc je poněkud moc. No a tady to je obdobný. Takže asi hold skončíme u toho, co jsem tady našel, znamená tady ta GVR 460 4000 Star. Jo, se to teda už postarší lokomotiva v tomto roce, ale proč ne? A nějaký vagóny, teda, který jedou aspoň těch 90 mil za hodinu. Jsme tam dali teda tady ty, co jako pasují v podstatě k tam, no podívám se ještě na další varianty, jo, nebudu tam hned spát na první dobrou, co tady máme. No, oni tam, ty jsou totiž jako zbytečně drahé, mně to přijde. No, tyhle jsou 80 mil za hodinu, jo, což není, to bych zbytečně znehodnotil, by se dalo říct. No, tak ta cena je obdobná, ono se to odvíjí spíš od toho. Tak spíš se podíváme na hmotnosti. Tyhle váží nějaký 63, tyhle jsou pomalý, tyhle váží kolik? 70. Tyhle budou moc pomalý, jasně. No, takže já tam asi klidně můžu dát, jo, to je taky 66, tak tam dáme tady ty červení. To je break, to nechci break. Jo, takže tam dáme tyhle ty červené vagonky.
42, ale já mu dám klidně 3. Ono zatím samozřejmě tolik toho jezdit nebude. Vyčerpám se teda skoro úplně, anebo ne, dáme zatím 2. Já mu třetí můžu přidat kdykoliv. Jo, vydáme se docela z peněz, ale... A mně asi spadne hra. No, to je hezký, takže asi ty vagóny nejsou tak úplně v pořádku, protože vidím, že je s tím nějaký problém. Ah, dobrý, už se to změnilo. A nebo je ten model až příliš náročný, no, což je samozřejmě docela dobře možné. Takže pak tady máme konečně pořádnou lokomotivu expresní, i když, jak jsem říkal, poněkud postarší, líbila by se mi tam jiná, ale hold, to se nedá svítit. Proč jste tady zpomalil na tom mostu? Já myslím, že ten most tě zpomalit neměl. Se podívám, jestli tady teda něco není. To se mi nějak nelíbí. Proč tady zpomalil? Ne, tady máš 124 mil, tak tomu nerozumím, ale dobře. Dobrý, takže náš expresní vlak tady pádí. To je nějaká chyba. Dva kouře místo jednoho. Nerozumím trošku, ale dobře. Tady dorazil expresní vlak do cíle v Bristolu. Tam teda nastoupí noví lidi. Hele, vagonkům se otvírají dveře, což je super. Máme plně obsazený expres. Protože ono tady bylo těch lidí víc, ale on to teda veme příště. Já jsem si tady udělal kousek trati, abych tady se vyhnul potom nějaké složité křižovatce, protože mám v úmyslu tady dělat tuhletu linku opačně z druhé strany, tady od kamenolomu sem. Tady koukám se taky nevyhneme, tady už nám jezdí ta jediná elektrifikovaná nebo jediná elektrická lokomotiva, spíš se měl říct se dřevem. Tomu se nevyhnem taky tady nějakému přemostění nebo tunelu nebo něčemu. A no, kde bychom to mohli tak udělat? Tady, když to udělám takhle, tak bych mohl jet pod tím, že jo. Tady ten terén, když tu stanici dám sem, tak budu takhle v té úrovni dole, že jsme se tady takhle nějak mohli protáhnout pod tou tratí, si myslím. No, uvidíme, jak to vyjde. Já zase nechci, aby to bylo nějaké příliš finančně náročné. Potřebujeme se dostat sem, jo. Jo, a tady ta trať je výš než ta řeka tady. Ještě, když se podívám takhle na druhou stranu. Tak bychom to zase mohli přemostit, ale byl bych poměrně vysoko, jo? Pak bych zase musel tady hrozně klesat. Takže já popravdě nevím, co z toho bude lepšího. Podíváme se na vrstevnice, to by nám mohlo napovědět. Takže kamenolom, když uděláme stanici tady dole, tak budeme tady v téhle úrovni. A tady vidíme, že tady skutečně jakýsi údolí je, takže já bych to takhle asi využil, jo? Protože jo, tady už jsme na té úrovni, tam bych měl pak křižovatku, musel bych tady dělat most přes a pak to tady zase snižovat. Když to tohleto, no, tady je to už je zase o jednu úroveň níže, ta řeka, ale to nevadí, jak to tady může trošku klesat. Tak jo, asi to udělám teda tady tudy prostě. Jo, tady uděláme stanici, tady kus kopce zlikvidujeme. No, dobrý. Teď, hele, my tady máme i Hereford. Já nevím, tam chtějí taky cihly, ale popravdě nevím, jestli je mám sem taky vozit, jo, protože tady mám odbytiště bližší, poměrně větší. No, Coventry tam to není ani tolik. Ale tady máme ten Petersborough,
chtějí 67 a v Herefordu chtějí 49, což není tolik. Tři odbytiště na jednu fabriku je docela hodně, jo, popravdě. Jak to mám tady, hele? No, tam to vozím taky jenom do dvou. Jo, je to trošku dilema. No, zase to, že bych si ušetřil pak nějaké budování dalších tras, protože by ten vlak mohl vozit zároveň kámen i cihly, což už jsme zjistili, že v těch jedních vozech lze. A jediné, co bych musel udělat, je pak tady v tom Herefordu, bych tady musel udělat nějakou dopravu autíčkama, no, že to bych si toho stejně moc neušetřil. Ty auta bych musel udělat stejná, akorát kratší cestou. A jo, asi to tak udělám. Tady ono do toho Coventry je to totiž dál docela, takže bude lepší. Ještě tady máme Grimsby. 67, to je taky docela dost. Tak ne, hele, budeme vozit jenom kámen. Jo, uvidíme, jak ta fabrika pojede. To se dá když tak kdykoliv dodatečně změnit. Tak, takže zpátky k našemu kamenolomu. Až ho najdu, už jsem ho ztratil tady úspěšně na té mapě. Tady máme továrnu, tady máme kamenolom. Tak, a já jsem říkal, že teda využiju tohleto údolíčko. To znamená, že bych se potřeboval asi umístit tady se stanicí. Seeing monsters at your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. Rising, leading the charge. I'm coming, I'm fighting. I swear I'm.
Takže trať máme. Tady je teda nějaká taková ale vlnovice. Se mi moc nelíbí, ale jako není zbytí. No, no nic. A já jsem to nádrží otočit víc trošku. No. Nechci ho teď bourat a zbytečně utrácet další peníze. Někde bude potřeba depo, protože tady se na žádný nemůžu napojit, tak tady vybudujeme ještě depo. A tady tamhle podél té skály zajímavý, ale proč ne? Konec konců. Tak, železnici, tady uděláme odbočku, menší, nechci do kopce, chci, abys byl po rovině. Trošičku, tak 30, dobrý, a tady postavíme depo. Tak, super, depo máme. Trošku to zase okolo vyhladím, tak, super. A než tam pustíme vlak, tak to samozřejmě chce udělat nějaký ten odbyt zase. To jako jenom doprava materiálu nás nějak a nějak nepomůže. Jo, takže tady máme nejbližší ten Peterborough. A druhý je to Grimsby, jsem říkal. Je, takže tam někam vplácneme silniční zastávku vykládací na cihly, které jsou tady nahoře. Aspoň nemusíme jezdit tak daleko, což je dobře. Tady zase tyhle tři budovy zase budou bez toho. To je prostě peklo s tím. Nechápu, proč to ty budovy u té zastávky nebere v potaz. Jo. Není mi to jasný. Když to dám tady dolů, to zase nebude mít pokrytí nahoře. No ne, tohle bude asi nejmenší škoda. Jo, takže uděláme tady, hele. A já už tady jedno mám, ale to je na jídlo, jo. Takže tady uděláme to, tohle se jmenuje jak? Pet Park Lane, tak tady dáme PET. Dáme tam, nebudu tam dávat jméno ulice, ale dám tam prostě, co? Tohle teda přejmenujeme ne na Park Lane, ale na náklad jídlo. Tak. No. Teď nějakou silnici, co nejpřímější, koukám, tady už mám silnic mraky. Jenže já nechci, aby mi ji využívala vozidla, jo, takže, no, což stejně asi budou, ale to se nedá moc nic dělat. No, dobře. Jo, tady je kopec nahoru, tak to poženem takhle kopcem. Jsme to takhle doleva, abych se dostal asi na tuhle tu silnici. Chci mít plynulou návaznost, takže nebudu dělat. Tak, teď tady já nevím, jestli mám teda dělat křižovatku a nebo most, ale zase jako dva mosty se mi moc dělat nechce, jo. Můžu tady udělat jeden dlouhý, jo, ale popravdě jako nepřijde mi to jako nejšťastnější řešení. Asi uděláme jeden dlouhý most prostě, aby a udělám takhle jeden delší most a to tak. Tohle zase ubourám, tady to taky ubourám, abych tam měl trošku menší sklon na těch nájezdech. Tak. Takže silnici máme. Na jedno místo. Ale tady nemám žádnou zastávku.
Což samozřejmě potřeba je. Tady já vám vylepším si do cestu, choši, protože vás tady koukám jezdí docela dost. A já tady nejspíš budu jezdit taky. Jo? Tady už nemůžu dát lepší. Jsem dal moc blízko k té továrně. Cílně. Tak já to předělám. Já to předělám a bude klid. Jasně, dobrý. A potřebujeme tady do Grimsby. Teď asi není moudrý jezdit do Grimsby skrz město, popravdě, jo. Takže pak máme tady jednu nákladní zastávku mám. Já teda nevím, jestli to i na ty cihly můžeme použít, ale jako asi můžeme docela, proč ne? Takže já ji použiju i na ty cihly. Doufám, že sem nevozím, abych tady. Ne, jenom jídlo. Dobře, zastávku teda použiju, takže skrz tohle město tomu se samozřejmě nevyhnem, ale rád bych se vyhnul tady Lincolnu. Takže já udělám stejně, udělám tady silnici kolem další. Protože by mi pak autíčka stály v kolonách zbytečně. Což jako opravdu podle mě není zapotřebí, si myslím. Takže uděláme tady takhle obchvat města. No, ale to do téhle křižovatky ústit nebudu. Dáme to prostě semka a hotovo. No jasně, tady už mi z toho udělali městskou silnici, tak já to zase změním, chlapci. A tady to zastavím a hele, to je moje silnice, takže tu mi prostě měnit nebudete, já si to tady zamknu. Protože nechci, abyste mi tady dělali z toho pomalejší cestu zbytečně. Tak. Budou rozjetý nákladňáky a budou tu brzdit na 50, ne? Teda, ne mil za hodinu, ale kilometrů. Tak, stanice. Ještě nemám ty novší, bohužel, což je škoda, ale taky se dočkáme. Taky se dočkáme. Tak. No, já nepoužiju. Chtěl jsem použít jenom jednu stanici prvoboje, ale neudělám to. Neudělám to, tahle není šťastná. Kdybych měl nějakou tu novší už, tak bych ji asi použil, ale furt není to tak až tady, jo. Tak dobře, no, tak až tady. A tady na druhou stranu. Tady, dobrý. Tak, takže to bude ne Lincolnich, ale Lincoln Cihlana 2. A Lincoln Cihlana 3. Depíčko vám tady hodím, protože to bude zapotřebí. A odem někam bokem, abych, kdybych ty stanice chtěl někdy předělávat, aby tam zbytečně nebylo omezení prostorové. A můžeme udělat ty linky. Takže jednu linku budeme mít tu vlakovou, teda, což bude teda odsuť. A bude to sem. Tady naložíš plný náklad. Počkat, ne vše, to by byla chyba, jakýkoliv tak. A kámen. Super. A i když tady můžu dát zatím vše, protože tady nebudu zatím nakládat nic. Jsem zapomněl, že to zatím nechci vozit. Tak, bude to her not kámen.
A tady někdy nějaký kámen, abych věděl, jakou barvičku tomu dáme, ale máme tady remorkéry a nějakého inovovaného skota. Kámen, mám tady někdy kámen, to je kámen cihly, ale jenom kámen. Vozím tu někde? Nevozím. Dobře, jak tomu dáme stejně tuhle tu fialovou barvu. Tady mám kámen, tam mám růžovou, jo. To je zrovna ta linka, co dělám. Dobrý. Tak, to máme teda jednu linku. Další linka bude odsud do Petersboro. Bude oranžová a tohle chcem, tohle chcem. A cihly. Dobrý. A to bude teda pet cihly. Ne cihla, cihly. A poslední bude odsud do Grimsby. To nemůžu, jo? Můžu, už jsem selek. Odsud do Grimsby. Jasně, bere to potom obchvatu, super. A tam máme to též v podstatě. A bude to GRI cihly. Jel se autosave dám do toho kecá, tak si chvilku počkáme, dobrý. Máme to, můžu tady vyslat teda autíčka, aby si hra uvědomila, že máme nějaký odbyt. Takže zatím stačí jedno na každou trasu. Jo, takže já koupím dvě. Barvím je na oranžovo. A ty půjdeš na... Co to je? No, jeden půjde na Grimsby cihly a druhý půjde na... Ježišmarja, teď jsem si zapomněl, co to je. Co to je za trasu? Tak jsem slepej, nebo co? Nevidím to tady. Tady pet cihly, dobrý. To je tak, když je člověk línej se podívat znova na název města. Tak, že tady nám vyjíždějí dva Mercedesky. Aspoň doufám, ten jeden už jo, ten už tady čeká. No a nám nezbývá, než vypustit vlak. Peníze už se mi tady sbírají sami. No, akorát teda musím tu hru mít puštěnou, takže já zase splatím půjčku, ať neplatíme úroky zbytečně. No a tady se skládáme nějaký pěkný vláček, koliáček. A ještě předtím bychom mohli tomu minule vytvořenému přidat vagóny, že jo? Protože tady už určitě budou hromady šutru. Vlastně 93. Váček je tady, kuliáček, vezme nějaký cihly. Takže já mu přidám vagonky. Nákladní a byly to tyhle ty a dávali jsme tam tady ty pět plank. Takže tam přidáme jeden, dva, 70, dáme to na takhle, 98 kapacity, 110 metrů, takže by se mi to vešlo i do té kratší stanice bez problému. Ale dobře, hele, zatím to uděláme takhle. Jo, takže on bude moct vozit víc kamenů, tím pádem bude mít tady větší výrobu trošku. No a tady teda uděláme taky vlak, vlastně obdobný, stejný by se dalo říct. Zase teda s méně vagóny nejprve, až potom časem to přidáme. Takže zase moji oblíbenou modrou nákladní lokomotivu, dokud můžem.
Podívám pak aspoň, jestli ta moje jako náhrada, ten Dreadnought, taky zmizí v roce 48. No, pak budu mít asi trošičku nouzi, jestli budu dělat nějakou novou linku nákladní, tak jsem zvědav, z čeho budu teda vybírat, jo. No, něco se najde, jo. Tady třeba ten Steiner 8F bude až do roku 1970, jo. Takhle, v tom roce 1948 se stane historicky to, že vlastně převzali provoz, vlastně byl zestátněn, jo, takže zanikly soukromé společnosti a byly vytvořeny britské dráhy, takže oni se nám asi vytvoří nějaké lokomotivy, nebo vytvoří, objeví lokomotivy právě British Railways, takže bude mít asi na výběr z těch, ale prozatím vycházejme z toho, co máme. A tady zase ty svoje pětiplenk. Tenhle ten je krásný, ale lze v něm v tom houpru vozit jenom kámen, jo. Což mě trošku mrzí, ale tak se nedá. No, to dal bych tam tyhle ty, jenže oni mají nižší rychlost nakládání, jo. Takže to by se zase omezilo. Ale tyhle ty, tady máme pět plank, tak jo, ale ty nejsou i na cihly, no nic. Takže zpátky k naší osvědčené variantě. Jo, dám tam teda zase na těch 60, takhle 56, je to tak 4, 5, jo, je to tak. Takže tohle, no a nasadíme ho teda na... Tak teď jsem zapomněl, jak se to jmenuje, samozřejmě pro velký úspěch. Tady pochopitelně neuvidím ty, ale uvidím aspoň Ernot kámen, jo, je to ono, dobrý. Takže tady nám vyjíždí již náš čtvrtý duše nákladní vlak, což pochopitelně nic moc, no ale jako je jasný, že tato mapa je hlavně o osobní přepravě. Jo. Potom žádná, protože měst je tady mraky toho průmyslu přece jen ty možnosti časem člověk vyčerpá. Jo. Takže průmysl vlastně dělám jenom z toho důvodu, abych si právě vydělal na provoz té své firmy, abych mohl stavět ty osobní tratě. Tak, takže už nám tady nakládá veselé, dobrý, my ho teda ponecháme svému osudu. A myslím, že jsme dneska udělali dost práce, takže já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám díl líbil, pokračování zase příště, ahoj.